Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. Pojďme na olympiádu na pátý den, na páté kolo. To páté kolo, to nám vyšlo úplně fantasticky. Já bych to přímo nazval dokonalé kolo pro české barvy, protože muži porazili nebezpečné Mongolsko 3,5:0 a ženy, když teďka nahrávám toto video, tak zcela suverénně vedou 3:0. Poslední partii hraje Joanna Woreng a vypadá to, že to skončí asi remízou, takže taky výsledek 3,5:0 s Finskem, ženy hrají s Finskem, to je taky samozřejmě výborný výsledek. Tak, pojďme se nejdříve podívat na muže, co se tam dělo. Velmi důležité bylo, že vyhrál bílýma figurama velmi hezkou partii David Navara, Ellen 2688, a černé figury měl Batsuren Dambasuren z Ellen 2518. To elo u těch Mongolů je podle mě podhodnocené, oni podle mě hrají rozhodně lépe. Je pravda, že ten zápas jim nevyšel, potom uvidíme. Tak, tady přišlo dáma G4, jezdec E7, jezdec F3, no a tady David teda hrál bílýma tuto ostrou variantu a teď je sranda, že tady je nejsilnější, zahrá dáma B6, teda aspoň podle stroje, a je celkem kuriozita, že právě ta dáma B6 nehrál nikdo jiný než David Navara. David Navara to hrál černýma figurama s Veselinem Topalovem v roce 2019 a ta partie teda skončila remízou. Tady teda černý zahrál rošádu, ale tady ten postup bych nedoporučil, protože vidíte sami, že ten bílý má tlak na toho černého krále, má tu možnost potom utíkat tím pěšcem, to je takové jako beranidlo, zahrát H4, H5 a prostě útočit na toho krále. On teda zahrál F5, tento tak doporučuje stroj, já nevím, jestli bych to hrál upřímně, moc se mi nelíbí z toho důvodu, že po dáma G3 není vůbec jasné, co má dělat černý proti tomu útoku na toho černého krále. Tak, no pojďme se podívat. Davidu zahrál velmi silně H4 s vykřičníkem, zahnal toho jezdce a vidíte, že ten pěšec doklusal až na H6 a teď hrozí jednotahový mat, to znamená, on musí G6, ale tady se podívejte, má strašně slabá ty černá pole, ten černý. Přišlo ABR B4, tady se to vyměnilo. No a teďka D4, to je podle stroje velká chyba, ale i bez toho tahu se mi ta pozice vůbec nelíbí. Ona mi totiž připomíná Francii, na toho černého, ale opravdu hnusnou Francii, prostě spoustu slabin, strašně pasivní střelec a tak dále. Já chápu toho černého, že hrál D4, on tu pozici chtěl trošku nějak oživit, zahrál pak dáma D5, ale David tu zahrál skvěle B5, dáma H4, ta dáma může někdy jít na E7, to je nepříjemný tah pro toho černého. Vidíte, že on šel dáma C5, zabránil tomu tahu, ale teď přišlo střelec G5. Velmi silný tah, konkrétní hrozba střelec E7. Jinak málo kdy se vidí, že se hraje takhle dlouho bez toho, aniž by udělal ten bílý rošádu. Tak, přišlo věž E8, střelec F6, kuň F7, dáma G3. Na ten tak vypadá, jako proč ho hraje, ale je to krásná, nečekaná hrozba. Kdyby on teď zahrál střelec D7, přišlo by dáma bere G6, H7 šach. No a tady vidíte, že to končí matem. Jo, moc hezky matuje. Tak právě proto ten černý teďka zahrál jezdec H8. Pokryl si to pole G6. David tu zahrál dáma G5, nutí toho černého jít do pasivity, protože teďka hrozí zahrát střelec bere H8 a po král bere H8 tou dámou skočit na F6 a pak na G7 dát mat. Takže on musí do obrany na G4. Tady podle stroje bylo silnější jezdec BD2 s tím, že byli stojí na výhru, ale to, co hrál David G4, taky si myslím, že je velmi nepříjemný tah pro toho černého, je naprosto logický, chce otevřít dráhy na toho černého krále. On zahrál střelec D7, přišlo střelec C4, vidíte, že útočí další figurou. A přišlo FBG 4. Možná, že tady bylo trošku lepší s A5 šach, ale stejně ta pozice je přinejmenším lidsky velmi nepříjemná. A v této velmi těžké pozici udělal ten černý chybu, zahrál střelec D8, ale borač stojí prostě špatně. Jo. Toto není vůbec dobrá pozice. Ono víte, jak to je, v těžké pozici nebo ve špatné pozici se dělají potom lehce ty špatné tahy. Má David tady teďka krásně zakombinoval, přišlo dáma bere D4, sebralo se na B5, dáma D7, a vidíte, že napadá toho jezdce, on teda zahrál střelec bere F6, no a tady zahrál jezdec D6, ustoupil tím jezdcem, samozřejmě kdyby zahrál dáma F7, přišlo by dáma bere B5,
Nápady po kunde 6, přišlo krásné finále, věřím tomu, že David to viděl už dávno dopředu, on takové věci vidí prostě hned okamžitě a přišlo dáma bere H7 a tady se černý vzdal, protože vidíte sami, že po král bere H7 přijde jezdec G5 šach, musí králem na G8, no a přichází mat pěšcem na H7. Ta partie byla velice důležitá, protože znovu musím zdůraznit, že ten zápas s Mongolskem nebyl vůbec jednoduchý, nebo řeknu to jinak, on nakonec byl, ale před tím zápasem, protože Mongolové předtím porazili Nory, dokonce i s Magnusem Carlsenem, předtím Andrejem remizovali někdy s Maďary, prostě ten velmi nebezpečný mladý tým. No a tato partie byla velmi důležitá, protože hned z kraje jsme měli skvělou pozici. Takže toto byla perla Davida Navary. My se teďka podíváme na druhou velice důležitou partii toho zápasu. A já se přesunu tady do 22. tahu F5. To je partie, podíváme se na to z pohledu našeho borce. To je partie, kterou hrál bílýma Ganzorik Amartufšin z LN 2409 a černýma hrál Van Nguyen z LN 2629. Náš borec v této pozici zahrál F5. Doposud nehrál bílý rozhodně špatně tu partii, vidíte sami už jenom na první pohled, že to je taková typicky chaotická pozice, kde se může stát lecos. No a tady bylo nejlépe ustoupit tím střelcem na B1, aby ten jezdec tam prostě nevisel na tom D3. Někdy se tam může hodit ten střelec, no a ta pozice je prostě nejasná, je to taková ta typická ležatá osmička, to nekonečno. No, ale tady zahrál bílý, a pozor, zahrál to velmi rychle, asi za minutu a půl zhruba, zahrál střelec E3 s dvouma otazníkama. Na toto byl druhý naprosto klíčový moment toho zápasu, protože tady po jezdec bere D3, dáma bere D3, F4 se ukazuje, že to byla hrubá chyba, a asi úplně ten bílý zapomněl na to prostě, že ten černý to vzal prostě na tom D3, no a po F4 vidíte sami, že ten střelec je chycen, no a bílý teda ještě dlouho hrál, ještě nějakých 30 tahů, ale samozřejmě stojí úplně na prohru, protože za figuru má jenom pěšce. Toto byl samozřejmě druhý velmi důležitý moment toho zápasu. Remizoval Peťo Michalík, no a mimochodem jeho soupeř na něho relativně jako zle dorážel, ale Peťo to remizoval v přehledem. No a na čtvrté desce vyhrál Vojta z Bardoň a tím vlastně ten zápas potom korigoval na 3,5. No a my se podíváme na tu partii Vojty z Bardoně. Tak pojďme na tu pozici a podíváme se opět z pohledu našeho borce. Je to teda partie, kde bílé figury měl Sugar, Gan Erdenes, LN 2428 a černé figury měl Vojtěch z Vardoň z LN 2503. Poslední tah bylo střelec A3 toho bílého. No a tady Vojta udělal nepřesnost, že ustoupil tou napadenou věží. Vidíte, že ten střelec napadá tu věžku na F8 a zahrál věž F7. Tady bylo daleko silnější král F7. Takový docela nečekaný tah. Proč věž F7 není ono? Teďka měl zahrát střelec B4 s vykřičníkem, ten bílý, a na kunde D5 střelec A5. Ten střelec na A5 je fantastická figura, protože kryje to pěšce C3, zároveň kontroluje postu B4 a má i tady možnost toho černého trošku prudit. Tady by prostě měl bílý lepší koncovku, ale samozřejmě hrálo by se. Ale on zahrál teda věž B1. No a asi přehlídl, protože to věž B1 vypadá na první pohled velmi silně, prostě chce sebrat pěšce, jenomže Vojta tady zahrál jezdec D5 s vykřičníkem. No a teďka bílý neměl brát věž bere B5, to je chyba a zřejmě přehlédl prostě jezdec C7 s vykřičníkem. Asi přehlídl tu vidli, on teda šel sem věží, no a tady Vojta správně sebral takhle, zahrál A5. No a ještě tento moment měl bílý teda vzít na F6 s tím, že černý má samozřejmě výborné šance na výhru, ale hrálo by se ještě, on teda zahrál jezdec E3, no a teďka tu partii sehrál Vojta výborně, tu techniku zahrál opravdu skvěle. Bílý má spoustu pěšců, ale ten pěšec na A4 má prostě strašidelnou sílu. Ta partie šla teda věž B2, to se sebralo na A3, přišlo věž F3, jezdec B5, kdyby zahrál věž C2, kdyby si takovým způsobem pokryl toho pěšce, tak je tu silné věž C8 a vidíte, že ten pěšec visí, nemůže C4, protože visí ten jezdec na A3. On teda zahrál jezdec B5, přišlo věž A5, král G2, věž D3, a teďka pro boha jenom ne věž bere C3, tam je potom mat dole, on musí přestavit věž a po věž C8 je mat, ale samozřejmě věž A8, jezdec B5, no a tady si to Vojta opět výborně spočítal, protože v této variantě zahrál věž bere D4 s vykřičníkem,
dává toho pěšce na A4, ale podívejte, jenom za to, že padne ten pěšec na F2 a potom padá i na H2, nebo respektive ten král je potom strašně slabý proti těm věžím. Vidíte, že ty bílé figurky nemají vůbec tady šanci na kraji šachovnici. Přišlo teda kůň C3, sebral na F2, sebral na H2, dal šach na E5, teda na E5, pardon, na D4 a tady k H6, kůň D5, věž H5, šach se bílý vzdal, stojí úplně na prohru, když půjde sem králem, může dobrat potom toho jezdce, no a konec. Takže to bylo taky samozřejmě důležité vítězství, ale to už bylo na to, že to potom ten, to vítězství se nám zaokrouhlilo na fantastických 3,5 ku 0, to znamená, já jenom závěrem musím pogratulovat, protože ten zápas fakt vyšel naprosto fantasticky a nečekal jsem, že tak lehce a snadno foukneme tak nebezpečný tým, což je paráda. Tak, co se týká slovenské repre mužů, ti měli samozřejmě extrémně těžký zápas, protože ten Uzbekistán, ti mají strašidelnou sílu, předtím dokonce remizovali s Američanama. Je to fakt strašně silný tým, ti mladí kluci, co tam jsou neuvěřitelní zabijáci. A já vám chci ukázat jednu partii, kterou hrál bílýma figurama na první desce Nodirbek Abdu Satorov z LN 2688 a černýma Jerguš Pecháč LN 2594. Dlouho Jerguš hrál dobře, já jsem si mimochodem všiml, že toto je asi speciální příprava slovenského týmu, protože to hrál černýma i Chris Repka, tady tento systém. Má jenom rychlosti ukážu, hráli teda takovou lineu, no a dlouho prostě Jerguš hrál naprosto skvěle tu partii, tady bych nemohl vyčíst ani nic. No a tady, vidíte, sami vznikla tato pozice po dáma C2. V této pozici nestojí černý vůbec špatně a to je jenom taková kuriozita, jenom nesmí nic dělat. Nejlépe prostě tady jenom čekat a hrát nějaké tahy, něco jako třeba dáma bez C7 a třeba pověž E2, jo, samozřejmě bílí má jiné tahy, střelec G7 a pozice je rovná jako prkno. Jenomže bohužel Jerguš něco začal dělat, no a zahrál C6 s otazníkem, to je naprosto zbytečný tah, oslabuje strašně toho pěšce D6, oslabuje prostě ty centrální pěšce. A tady zahrá bílý velmi silně G3. Proč? Protože on bere to pole F4 tomu střelci. Samozřejmě může i někdy sám zahrát F4, to je další devíza toho tahu. Dáma B5 se taky nepovedlo Jergušovým ochodem, on tu partii teďka prohrál v podstatě ve třech tazích. Počínaje tím tahem C6. Měl teda zahrát CG7, nicméně pověš A na E1 s H6, kůň C4, to není vůbec ono, ale pozor, má tu černý ještě D5 a tady se hraje. Bílý má jako lepší šance, ale zde ještě to není vůbec jasné a ten černý rozhodně bojuje. Partii se stalo ale dáma B5, Jirkuš musel mít nějaké zatmění prostě, přišlo je zde C4, má věž EB8, to už je ten poslední hřebíček pro té vlastní rakve, lépe bylo věž ED8, to bylo houževnatější, nicméně po věž D1 obnovuje hrozbu F4 a braní na D6. A když si pokryje toho pěšce dámou na D6, tak tady je nepříjemné, samozřejmě věž bere A5, vidí má pěšce víc, no a má velmi dobré šance na výhru. Možná je ta pozice vyhraná, těžko říct, ale ještě by se hrálo. Ale Jerguš tady teda zahrál věž E na B8, no a po naprosto jasném F4 braní na D6, dáma bere B3, věž bere B3, kůň C4 se černý vzdal. Jak to stojí úplně, ale totálně na prohru, mimochodem podle stroje to je plus 5 za bílého, má prostě fatálně slabé všechny tady ty pěšce, ten střelec tu je úplně k ničemu kvůli právě těm pěšcům a skvělého postavení jezdce na C4. Těžko říci, jak to, že se stalo, že Jerguš tak silný hráč, prostě když se podíváte, tak skutečně to pohrál ve třech tazích, zahrál C6, to je ten jeden příšerný tah, dáma B5 je ten druhý příšerný tah, no a věž EB8 je třetí, no a tady prostě potom F4, toto už je konec. Může se stát, jo, asi si myslím, že měl nějakou totální slepotu, něco musel úplně přehlédnout, protože samozřejmě hráč jeho síly by takové věci měl vidět celkem rychle. Takže bohužel ten zápas se nepovedl Slovensku, ale jenom musím říct, že ten Uzbekistán je prostě neskutečně silný a vůbec bych se nedivil, kdyby byli na bedně. Na této olympiádě, co se hraje, kdyby skončili na bedně, protože fakt mají velice, velice silný tým, ale Bůh ví, jak to bude. Tak, no a tady se ještě podíváme, jak hráli ženy. No a
Byl to opravdu výborný zápas. Já teda vám teďka, jak se bavím o tom, jak hráli naše ženy, tak ono vedou 3-0 nad Finskem a hraje teda ještě ta Johanna Vorek. Já se jenom podívám, zdá se, že ještě hraje. A vypadá to, že to asi skončí remízou ta partie, takže 3,5 ku půl je velmi dobrý výsledek. Ty Finky nejsou vůbec špatné soupeřky. No a na první desce krásně vyhrála Julia Moses-Jans Ellen 2291 s Anastázií Nazarovovou s Ellen 2208. Pojďme se na tu partii podívat. To zahájení zkusíme rychle odtahat. Ono je to nějaká Španělka, že jo, nějaký ten systém s tím D6, G6. No a nás zajímá ta pozice, samozřejmě černá tam měla někdy už zahrát F5, to prostě zameškala, no a nás zajímá tato pozice po C6. Je víc než jasné, že bílá má perfektní pozici, bílá stojí lépe, ale co teďka? Jaký další plán zvolit? Zahrát třeba D5, nebo to vzít na tom E5, nebo něco jiného? No a tady bílá zahrála fantasticky, no svým způsobem ano, protože ten plán vyhrál tu partii. Přišlo kůň H2, to je velmi silné, protože plánuje zahrát F4 a zaútočit potom na toho černého krále. Talo se teda dáma E7, F4. Věž E na F8, věž F na E8. Tady bylo teda lépe asi vzít na F4, ale postřelec bere F4 má bílá jasnou výhodu. Talo se teda věž F na E8, jezdec G4 a teďka, pozor, už ten tah mohl přijít předtím, je tu velmi silné F5 vykřičníkem. Bílá jde správně vpřed, no a černý král má tady vážné problémy. Tady černá teda zahrála H5, to je chyba, ale ono upřímně, ta pozice už je krajně nepříjemná. Vidíte sami, že bílá má na toho černého krále spoustu figury, ten střelec tady vidíte, jak no tak zrovna ne, že jo, to by byl divný střelec, ale takhle, jo, jak tak pomrkává na toho krále, no a zahrála H5, chtěla se nějak uvolnit, ale přišlo kuň bere F6, dáma bere F6, tady bílá zahrála věž F1, to není samozřejmě špatný tah, ale byla to už taktika, pojďte se podívat, prásk na H5, protože po G bere H5, dáma bere H5, střelec H6, jinak se podívejte, ten střelec se tady ještě může taky někdy objevit, že jo, tak tam je a tak dále, má na se H6, věž F1, věž F7, no a finito, konec, šmitec. Přišlo věž F1, no a černá ustoupila na E7, tady byla teda ještě jediná šance, dáma H4, ale i tak ta pozice je velice špatná. No a teďka už přišlo kuň bere H5, to je typová oběť figury za strašidelný útok. No a tady zahrála Julie krásný tah střelec B3, to se mi hodně líbí, protože to je takové, mi to hodně připomíná, jak hrála Capablanca, podobně ještě zesiluje tu pozici a dává další figuru do útoku a vidíte, že velice silnou figuru. Tak přišlo D5, kdyby se stalo kuň A5, přišlo by F6, velmi hezký tah, dáma G6, však vidíte, že ten střelec rengenuje toho pěšce, no a na G7 věž bere F7, je to úplně totální konec. Ona teda zahrála D5 hned, přišlo E bere D5, no a kuň A5. Tady možná ještě ta černá doufala, že nějak sebere toho střelce na B3 a nějak se ubrání, ale nyní bílá krásně otevřela sloupce a diagonály do útoku. Vidíte, že obětovala dva pěšce za to, že uvolnila střelce na B3 a věžku na F1. Velmi typické při útoku. Přišlo dáma G6, šach, král H8. Kdyby ustoupila na F8, tak ta partie končí hned matem. Takže král H8, střelec bere F7, teďka hrozí dáma H6 mat. Proto přišlo Sg5, šach, musí přestavit věž, tam nic lepšího není. Dáma bere G5, musí dobrat na G5. No a zbytek už je agonie, protože vidíte sami, že bílá nejenom, že má dva pěšce víc tento moment, ale zároveň visí obě ty věže, takže už jenom rychlosti přišlo teda věž E6, bum bum, semrala na E5, jo, má kvalitu a tři pěšce víc. Tady samozřejmě to černá mohla už zabalit, no a po věž F8, rozbou věž H8 se tady černá vzdala. Moc hezká partie a velká gratulace ženám, protože ten výkon 3,5, jo, už vidím, už ta partie skončila 3,5 ku půl, je výborný, takže jak muži, tak i ženy vyhrávají 3,5 ku půl. Slovenky jenom remizovali s Chorvatkama, ale zase ty Chorvatky nemají tak vysoké ela, ale vím, že to nejsou vůbec špatné soupeřky a ta remíza není určitě až tak špatný výsledek. Tak, to je pro dnešek všechno, já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.